Já s pističkou si jdu jako ten ptáček. Boom, terorista opět, že jo? No jasně, že jo, ty vole, co jiného než terorista, vole. Tak co, boys? Dáme opět první místo, bude první místo opět. Já si myslím, že jo. Dáme opět první místo, ne? Tak jako posnažíme se, že jo. Jsem první opět. Je to šokující teďka, boys. Jsou první hned, tak je to dobré. Je to suprové hned první být. A jsou druhý zase, nevadí. Nejste kdo šetci, ty vole, nevím, kde jsou šetci zalezli. Jaký si klid tady je. 11 bodů mám teprve, ty vole, honem, rychle. Vlastně snajperka. Opět snajperka, vole, ty hajzle jeden, vole. Prosím vás, snajperka jenom, vole, ty jak blbci tady, vole. To si vychutnám. Pistolkou. Ha, ha. Je to možný? No, je to možný. Kurva. No dobrý. Fox. Počkej, Fox, já už znám, ty vole. Ten už se mnou hrál, se mi zdá. Ten byl silný, ten byl první, se mi zdá, kdysi dávno. Ale... nevím. Kurva, sopel mám. Co pátej, ty vole, jsi prdel ze mě. Měj se. Tak co, boys, jsem druhej. Šokující, sorry, jako, ale jsem to jaksi přebral, no, nevadí to, ne, nevadí, no, to vadí, vole. Nevím. Ty vole, mám furt si v hubě. Ty vole, jsi blázen, ty vole, kdo ho zabil, aha. Tak počkej. Aha, to nejsou, ty kurva, vole. To čumíš, vole. Ty parchanté, vole. Hohoho, nice, ty kokos. Teďka bylo šokující docela, Totální peklo teďka bylo. Totální peklo. Ty vole. Nice, ty kokos, nice. Tak co? Líbí? Jasně, že líbí, jsou první zase, boys, hele, jsou první, he, šokující. To je teda šokující, no, to je šokující jak moje sraní, vole. Au. Zabil mě. Jak si mohl dovolit zabít Jacoba? Ty jsi parchant, vole. A sorry, ty vole. Spoluhráč. Jak si mohl dovolit zabít Jacoba? Nevím, boys, jak je to možný? To stane se, vole. Stane se. Nezabíjej mi ho, ty vole. To je můj nepřijatel. Já ho zabiju. Šokující. Šokující jako moje sraní. Hele, co bych vám tak řekl pěkného? Nevím. Teď to kamu stří... kurva. Chtěl jsem střílet, ale Fox, jo, Fox je silný. Fox je silný, pozor na něho. Fox je parchant. Nepřátel, největší, nejsilnější, Fox. Střílíš to jako kot, vole, najebanej, vole. To si ožralej, vole, svetovanej. Aha. Opět snajperka, tak pojď sem. Pojď sem, boys. Mě zabil, dobře. Je tam vzadu. To si tam střílí jeden, dobře. 48 nábojí, 48 nábojí. Šokující, únik močí, vole, pojď sem. Nice, serus. Tak co, boys, pojď sem. Ty jsi můj, vole, debilé, vole. Sama snajperka jenom, jak blbec, vole. A hovno z toho. Dělej. Blbec, vole. Jako, tak se nestojí blbě v cestě, vole. Stát v cestě, vole, uprostřed, vole. Kurva, já si než... šlo. Cecky mám ohebné, vole.
Šokující. Ne, ono stačí jedno týdně video momentálně tečka zrazu, nebo možná by to chtělo vícekrát. Hele, až budou série, třeba budu hrát nějakou sériu, tak jako možná budou 3 videa týdně, ale zatím prostě podle lajků vidím, že prostě ne, není snaha, vole, dát lajky, vole, komentáře, vole, kurva nic, ani sdílení, takže stačí videjko týdně jedno. A jasně, boys. Fox, hele, Fox, zabil jsem Foxa, vole, jsou dobré, vole. Jsou první, zase šokující. Zase vyhrávám, vole. Nice, ty kokos. Teďka budu asi furt vyhrávat, podle mě. Šestka a pětka, šestka a pětka. Nic? Nic? Mocem. Ty vole. Tak to teďka bylo šokující, 11 bodů, 6 bodů, bonusová zbraň, nechci, vole, jebat, bonusovou zbraň. Jo, jasně, takže ono to nestřílí rovně, toto střílí kšikmo, vole. Neseš. Aha. To je zabité mě, ty vodečka, to je po mně. Jako 7 HPček to nic jako nezmůžete, 7 HPček je na hovno docela. A to myslím opravdu upřímně, vole. Ha. Druhé místo, dobré točka je, boys. Nevím, co furt nosem, vole. Kurva. Není možný, vole. Vole. Aha, 4 minuty, no. Jako jo, ještě by to šlo možná. Pokud mu kokota, tak to neposeru ještě, vole. Pokud mu kokota, tak to neposeru. Ty jo, co děláš, ty kokot najebanej, ty jo. O, klasika vzadu, no, schovaný, ty to taky nesnáším, vole. Schovaný tam vzadu, vole, jak čurák, vole. Parchan jeden, vole. A nevadí, boys. Tak to vyhrajeme, podle mě. Ej, možná. Šestka, sedmička, kurva. Ty vole, dobrý. Tak to teďka byl offouse. Ty kokot. Ty vole, To čumíš, vole, uhní. Zalazíš tady v cestě, ty vole, dal jsem si lékarničku, ale to zabilo. Ale nevadí. Nevadí, boys. Dáme to, 3 minuty, to musíme dát. Musím dát první místo teďka, bo zase opět. A bylo hřebec. Fox, hele Foxy, tak co Foxy, nemáš tam stát Foxy. Jseš kokot najebanej, vole. Neumíš to. Tak si ho zábnu. Jasně, tak jedna ránka, ty vole, sniperka, tak si ho čekat, že by ho zabije, vole. Že by ho nezabil, ty vole. Zadu je schovaný, ty kokot. Ha, sorry. Sorry. Počkej, zadu jsou. Zadu jsou, boys, tam byli dva. To jsou lepší, ty vole. Počkej. Nazdar, a unik močí. My fierce fig, nebo co? Počkej, mám si jinou zbraň. Možná. Ty dobrá, ty vole, dobrá zbraň, vole. To je taky ta puška, že? Máme stejně, máme stejně. Vlastně. Takže tyto tři zbraně jsou taky dobré, vole, podle mě. To je dobrá zbraně, ty vole. To je silná jako tornád. Ty vole, dělej, Jacobe, vole, snaž se něco dělat, ty vole. Počkej. Kuro, ty jsi kokot, vole. No dělej, ty vole. Sakra. No není nikdo, ty jsi vole, minuta a půl. Je to možný, boys? No je to možný, vole. No, tam jeden. Ty vole, mě ještě zabije, vole, před mosem. Ty vole, dělej. Nebylo. Musíš čumět, ty vole, na záda. A tak dále. A je to těžké, no je to těžké, ty vole, minuta. Nikdo nezabije zabije zase, vole. Kurva! Ty vole, jedno HPčko mám.
Ale aspoň druhé místo, vole, no. I to stačí, podle mě. Hej, to je vůl. No. Teďka bych to chtěl zabít tak 3 lidi naraz, vole. Je to dobrý. Jelej. Ty vole, jelej. Na to je čas, vole. Než si nabiješ zbraň, vole. Ty vole. Ne, to už je moc, to už nedám. To už je moc, teďka nedám, to už je na hovno. Ale aspoň druhé místo, jaký dobrý. Jsou vzadu, to nedám, vole, na hovno. Já potřebuji zblízka ty vole zabíjet, ne vole z dálky, vole, taky jsem kokot najebanej. Jeden. Nedám, no, no ale aspoň druhé místo, taky se toho hodnotí. Jako druhé místo, ne? To se dá v pohodě docela.